16 cm basák, 3 cm výška. Hezký. Ty nejsou špatný. Tyhle mít, tak jsou spokojené. Počítači. Přidej mi do hole simulace tady ty dva kazeťáky. A extrapoluji do roku 2024, ať to má nějakou patinu. Pěkný. A i s kazetama. Zelený kazety. Dobrý, ne? Tenhle vypadá, že by mohlo i fungovat. Demonstrační kazeta, no, s japonskýma šlagroma. Dobrý. Ano, re. Tak ho odložíme. A tenhle. Nic. Ten je teda hodně extrapolovaný. Směrový mikrofon, externí nebo externí. Takovýhle. Pěkný. Má aspoň správný design kyberpunkový. Knoflík je. Chybí kryt na baterky. Taky jak z hrobky. Vytažený. Dekorativní chuchvalce. Znásilněný teplem. Chustí. Pořád nic. Padesát přepínačů. Tady mají být asi napsané rozsahy a je to smazané. Nevíme, co máme za rozsah. To vypadá jako VKV. Ale nemáme anténu, nemáme anténu. Co tak? Taky mohli udělat jako anténu ten mikrofon, že tyhle. Počkat. No a dokonce je teleskopický. Mohli ho udělat jako anténu. Teleskopický směrový mikrofon. Hustý. Toto mít ve 12, tak bych to rozbil. Rádio se zdá funkční. AM rozsahy. Kazeťák nejde vůbec, ani neslyším motorek. To není anténa, to je mikrofon. Mikrofon je tady přes konektor, přes jacka připojený. Dobrý.
Baterka je taky tady přes to, přes chvastanky. Plusko červený. Tady se válí zbytek antény. Tady to ani nebylo. Jo, tady je přišroubováno. Tady to ani nebylo připojené a nic. Tady je nějaký plech. Rezavej vrut jak z rakve. Má to aspoň stejný závit jako ty původní nemá. Takže skurvený závit, super. To nemuselo být. Ale jinak... Jinak to vypadá v pohodě. Smetí pavučiny. Rádio funguje. Vyměnilo se řemínky. Tam bude nejvíc práce na té kosmetické stránce. Tam je nějaká kšanda. Připájená samozřejmě. Ježíšmarja. Tak tam dejte konektor, ne? Tady připájený dráty, tady připájený dráty. To je jak ajva, to je hrozný. A je tam setračník. Věříte tomu? A řemínek takový tenkej, ale je tam, ku podivu. To má asi spálený motorek. Nebo spínač je nějaký po tento. Tady je konektor. Jeden kusu. A to je všechno. A vůbec mi to nepomůže. Celá mechanika drží na třech šroubcích. Tak. Jeden drátek to drží ještě. Máme to. Výškač. Rádio. Pět wattů maximum. Taky nic zvláštního. Zesilovač Toshiba TA7212P 3,5W výkon. Taky nic zvláštního. Jak je na tom ta mechanika? Hlava vypadá... No ta vypadá světá je, no. Nevím. Kladka ještě ucházející. Pustíme si ten motorek. Devět voltů. Rok 77, tak to vidíte.
Motor běží, takže to byl spínač jenom. A spadl nám řemínek. Obráceně. To má cenu nasazovat. Musí se udělat údržba pořádně. Gumový sortiment není popraskaný. To je taky pozitivní. Sem se potřebuju dostat. Tam jsou tři gumové obložení, to se musí vytěsit, zdrsnit, přebrousit. To, jak se sečte všechno, tak to pak klouže. Raz, dva, tři, čtyři gumové obložení. Spojka je dobrá. Převíjecí spojka. Taky dobrý. Tak, tak se udělají všechny a zregumuje se to regumem a můžu se jít svetovat kofeinem. Namazaný vazelín. Filc. Čistíme. Načechráme filc a bude tak všechno asi. No.
Dvojka je nenastavitelná. Takže... Když to bude mít nějaký špatný tah, tak se s tím nedá nic dělat. Dobrý. Plasty nejsou popraskaný. To je ono. Já to vždycky ještě zdrsním kelným vláknem. Tady ty plastové kolečka. Aby to nebylo úplně hladký. Vybitá baterie, nabíjíte baterii. Takže během nabíjení se přebrousila kratka. Byl v ní žlábek vytlačený, takže to bylo nezbytné. Udělala se očista a mazání. Tak zlehka. Ještě musím namazat motorek. Nebo to ani nemusím povolovat vlastně. Tady je taková pojistka. Aby se to samo nepotočilo. To je hezký. Teď jsem dělal údržbu Ivy F770 stolního magnetofonu. A tam tu pojistku neměli a motorek byl otočený a vypadl i skoro. Ale někdo se v tom vrtal, tak proto. To se samo nepotočí. Malý plus pro JVC. Jinak je to takový, nemá to ani plný autostop. Zvenku to vypadá masakrálně, ale zevnitř je to úplně tuctový radiomagnetofon. Takže kondenzátor je tady na té straně. A stejně s tím nejde otočit kvůli kondenzátoru. Úplně tuctovej radiomagnetofon. Gumičky jsou v pořádku. Jo, odšroubovat tady toto. Regulátor se... Nevím kolik. A odlepit kondenzátor.
Tak, k zadnímu ložisku se nedostaneme. Nijak. Tak aspoň vyzkouším kondenzátory. Ten už je za zenitem. Víc jich tam není? Není. Já to rozeberu a bude to vyřešený. To je bipolární. Ježišmarja, jo. Jeden mikrobipolární. Tak ten nemám, tak to tam necháme. Ten je v dobrým stavu. To je dobrý. Stačí dolít olej. A poběží jak za mladá. Tady to není úplně nutný čistit, ale to třeba v takovým kondorovi, tam je to nutný čistit neustále, tady ty komuzátory, jinak se tam rozmaže to vodiví a vyskratuje se to. Pak to kolísá. Nefunguje to. A lidi jsou znechucení. Nechutný. Má to červíka a i ta řemenice. Už jsem to teoreticky. A to je zbytečný. Uděláme injektáž a bude to vyřízený. No nevejde se tam. Injektáž se nevejde. Tak. Ještě mi to spadne do subprostoru pod stolem. A je to. Dobrý, nezničil jsem ho. Namazat. Poskládám to. Řemínky jsou v pořádku. Musel je někdo měnit už. No, ten by mohl být trošku menší. Je to pan Vajíčko, to ani nezměřím. Dobře. Jak je velká izolepa. 92, takže když to bude 90,
Tak to bude ideál. 85. No. Tak to vůbec tak nezáleží, to je dlouhý, to se natáhne. Dobrý. Ideál by byl tak 87, 88 průměr. A i rychle posuv to má. A je to silný. Pauza funguje. Převíjení funguje. To asi bude i fungovat normálně. Spojka funguje. Hezky. Počítadlo nefunguje. Už funguje. Pásek to nežere. Ale musím tam dát nějakou maxelku nejlíp. Tu moderní. Ta má tenký pásek jak mikrotrenový sáček. Tuto se žere vždycky, když to žere pásek. No to je spolech. Dobrý, nic to nežere. To bude dobrý, to bude dobrý. Obložení chodil autostop. Taky funguje. Super, tak mechanika je hotová. Škoda, že tam nedali nějaké osvětlení, nějakou žárovku. To je vždycky lepší, když tam něco svítí. A aspoň ty ledky tady jsou. Zažloutlý. To asi přelakuju bílým lakem. Já to nebudu někde namáčet v peroxidu a vystavovat UV záření. Já potřebuju nějaký dlouhodobý řešení a ne jenom na efekt ve videu, abych to vybělil a hurá, je to bílý, dejte mi palec nahoru, sumachr. Já potřebuju, a za půl roku je to žlutý jak citron, potřebuju, aby to vydrželo na věky. Jde to nějak udělat. To nejde, protože jsou tam ledky. Drží to za ledky. A já, když nechci urvat ledky, to musím nechat. Super. Tak nic. Prostříká se tady toto ještě. Přepínač funkcí. Ten je nejvíc špinavý. Přepínač záznam reprodukce. Tak, ještě tady konektor. A přeď vyčistím.
Hlavně to nedělejte jako já, dělejte to jako Mended Mark třeba. Ten, když opravuje kazeťák, tak to dělá pořádně. Včetně seřizování. Když má vadný integráč a neseženého, tak si vyrobí vlastní. To je aspoň expert. Taky to u něho podle toho vypadá. To jsou ty typické japonské letky. Můžu je rovnou vyzkoušet. Jestli jsou vůbec v pořádku. Oni si tam nabodovali prodloužení. To je dobrý, ale rezaví to. Takže, nalakoval jsem to tím samým lakem, jak jsem lakoval ten ukrajinský kazeťák Vesna. To byl taky propadák. Opravil jsem tam jenom přehrávání a pak jsem to pustil za půl roku a už tam nefungovalo pořádně ani to. Takže katoda je směrem ode mě. A katoda je ten prostřední vývod. Ledky jsem zkontroloval, jsou v pořádku. Některým lidem to nefunguje pořádně, tak jsem to kontroloval radši. Jim neblikají všechny ledky, anebo jim blikají na přeskáčku, nebo co. A to bude spíš vadným integráčem. Nebo točili se. Otočili. Je tam dám obráceně. Integráč je LB1405. Abych věděl, co mám potom hledat. Když to nepůjde. Stejně nevím, kde je katoda a anoda. Kurva. Neměl jsem to rozbírat vůbec. A jo, je to vidět. Jeden vývod je u kraja a druhý v prostředku. No. A teď? Teď vypnu kameru. Takže ledky jsou vyřízený a kdybych to všechno neodpájil ty dráty, tak jsem to mohl už zkoušet. No nevadí, někam to zahodím a vyčistím ten předek. Pak to tam nainstaluju a vyzkouším to, že to bude ve vnitřku. Jenomže blbý je, že rychlost motorku se nastavuje ze předu mechaniky. Tak já to stejně budu muset vyzkoušet vyvrhnutý. Nevadí. Tady to rozlámu teďka celý. Abych to mohl očistit. Vidíš, káč. Co tam je ještě za ptákoviny?
Nějaká pina. A to tam má být co? Je to dynamický? Má 8 ohmů, asi to je dynamický repráček. Jo, funguje. To je moje zkoušečka na piezoměniče. Jsem si udělal z papírového přáníčka. Pure sekrety světa. Tímhle čistím kazeťáky. No a takhle očistím celý kazeťák. Tak mikrofon taky zahodíme, ať se to může vykoupat ve vaně. Vidíte, jaký je tady bordel. No, tak tady dají jacka dovnitřku a tady dají takovýhle proprietární konektor, abyste si nemohli udělat šňůru a propojit si to šňůru. Ale to by se asi dalo vyrobit. No, ten je taky špinavý, ale to putřuju normálně. Nechci, aby mi šplouchala voda u mikrofonu. To chce nějakou větší kyselinu na to. No, to je lepší. S odmašťovačem je to lepší. No, úplně nejvíc pomůže to rozebrat jako. Teď tady ještě musím udělat. Tady má být taková gumová manžeta rýhovaná. Tohle mi tam chybí. Takže jsem si ustříhl kus duše a doufám, že to tam půjde nějak. Půjde to nebo nepůjde? No, musím to zkrátit na soustrohu napřed. A pak to půjde. Wunderbar. Tak, a jsem to přebrousil trošku.
Nemohli tam dát XLR konektor? Teď se pokouším obnovit potisk tady na tom výdobytku. Tady se to vystříhne. Mám 3 pokusy. Tady jsem tu díru vysekl líp. Tak zkusím tady tenhle. To se tam potom nalepí a... Ježíš. To jsem odlepil ten lak. Já jsem to přelakoval bezbarvým lakem. Takže jsem tam odlepil ten lak. A ten nebude lepit samozřejmě. Dobrý. Vybitá baterka. To jsem netušil. To jsem netušil, že toho je schopný ten lak. A písmenka zůstaly na něm normálně. Hustý. Kdyby to nemělo takový blbej tvar, tak by to bylo použitelný. Tak, teď si půjdu nabít baterku. A pak už to bude hotový ten přístroj. Musí to stačit takhle, nemám čas to dělat dokonalý. Přilepit. Jestli to z toho vyleze ještě. Nevyleze. Za tuhle mi B7000. Ježíš, co já budu dělat. Stačí troška. To máme, hotový. Co dál? Teď se musí nějak zrekonstruovat ta anténa. Takže. Bude to takhle čouhat. Nic lepšího nemám. Pant to má. A i aretaci na otočku. No. A budu tam muset udělat. Tady mám co mi takový. Anténa na diamanta, nebo co to je. To je taky na prd. To
To je vždycky polámaný. Všechno je v nějaké fázi rozkladu. Blbý je, že tady je ulomený to uchycení. To je úplně ulomený uchycení, takže to budu muset nějak zrekonstruovat. Tady to bude takhle trčet debilně. Ale bude to schovaný mikrofonem trošku. Takže to není tak hrozný. To se přilepí, to je dobrý. A když se ti to nepovede udělat pěkný, tak to přilep izolepou. Dá to zkrášlí. Oni je tam lepěji od výroby, takže to není nic neobvyklého. Jenom ne přes anténu. Dobrý. A samotná izolepa je špinavá. Lepidlo uschlo, takže to je v pořádku. Tak. Já už bych to vyzkoušel aj. Kryt udělám až jako poslední. Plus. Už to zpívá. Letišti přečkal Miloš Navrátil dal. Tak rádio je hezky. Kde je ten přepínač na kazetu? Dobrý, hraje to kolmost. Kolmost z hlavy mi přijde taková nějaká ujetá, ale díval jsem se a nikdo s tím netočil. Ale to může být jinak, když to bude poskládaný ve vnitřku. To se musí nastavit, až to bude složený. Japonský přístroj chytí Japonce. Co víc si můžu přát? For entry, President Ferdinand Marcos Jr. had earlier ordered authority. Jsou krátké vlny. Rovnou vyzkoušíme aj střední. Thank you.
přes čas, kde je linče půte zpro... Díky tomu dvojpatrovýmu knoflíku to můžu ladit rychle a i tak kvazí jemně. Jako kdyby to mělo převodovku. Ještě Varšavu potřebuju chytit. Kiermasz pod kogutkiem. Magazyn kultury ludowej. To je někde? Někde nějaký alžírský rádio. Teďka to. O 252 kHz. To mělo být vedle těch Poláků, ne? Jeden. A jo, chytne to Alžírsko. Kvalitní přijímač. Krása. Krása je irelevantní. No. Protože nemám černý plast s koženou texturou, tak udělám kryt z bílého plastu bez kožené textury. A bude to vyřešené. Ale přilepím na to koženku. To bude celý to kouzlo. Tak, hezky. Po Pákistánsku. Tak, zámečky uděláme třeba 18. Takže máme kus koženky. Je to skoro to samý. Povedlo se jim to dobře nasimulovat Japoncům, tu koženku. Tady se to přilepí, vyřeže a bude. Bude kryt hotový. Svěřená zkušeným rukám příručího spěje ke správnému zakončení. Příručí se lísá a kroutí a chvíli mi dělá dojem transvestity, když tak diskrétně upozorňuje spikleneckým přivřením očí na ochranou značku zboží, na značku s průhlednou symbolikou, chtěl by ho člověk vzít za měkce naznačenou pradu. Musím vyjádřit potěšení nad tím, jaký má tento přístroj zvuk. Je opravdu poznat, že to má 14 reprák. Takže to má takový příjemný basy. Nejintimnější záchvěvy nám nechává nyní před očima defilovat zvláštní ochranné značky. Celou knihovnu ochranných známek, kolekcionářský kabinet rafinovaného sběratele. A zmačkanými mnoholetým používáním. Často jim úplně chybí přední stěna, takže je možno při jízdě vidět pasažéry, kteří sedí strnule a chovají se nesmírně důstojně. Tyto tramvaje jsou postrkovány městskými nosiči.
No, skoro to aj drží. Ale kdybych tam nedal ty baterky, tak by to drželo líp. Oni jsou stejně vybitý. Věříte tomu, že jsou vybitý? To mám na výstavce takové na baterky. Jsem dostal vybitý baterky. Tak pojďme konečně vyzkoušet to nahrávání z těch mikráků, což je hlavní účel tohoto zařízení, asi podle mě. Nevím to jistě, ale tak odhaduju. Tady máme kazety, takže nahrávat máme na co. Když máme ještě něco v záloze. Jeden šuhaj mi poslal kazetu, teda krabicu kazet. Tak se podíváme, co poslouchá Zařachy. Namátkou. Ptácí. Tož to je dobrá kapela, tu poslouchám taky. Turbo ptáci. A i tady byl nějaký pokus o výtvarný sebevyjádření. To se mi líbí, to já taky dělám takhle s kazetama. Mně se to víc líbí, to je, když vypadá každá kazeta jinak, a ne, když to vypadá všechno stejně, jak šanony na ministerstvo. Směs CZSK písniček. Co to asi bude? Konica, ta je hezká. Škoda, že nemá ten papírek. Má jí motorovou, no, samozřejmě. Nesmí chybět kabát. Nesmí chybět Zegorová. A nesmí chybět Dracula. A dále nesmí chybět hity 70, 80 a 90 let. Pak taky nesmí chybět Suma Sumárum. Rádio Čas nesmí chybět 2014. Pro všechny bezva lidi. Tak to asi smažu a nahraju tam něco jiného. Rádio Blaník. Kvín taky samozřejmě nesmí chybět. Toto je prý raritní kazeta. Takže nevím, no. Já jsem tuhle samou kazetu koupil před pár rokama ve městě v krámě. A není to žádný zázrak, abych pravdu řekl. No, prostě Lucie Bílá. Konformista. Konformista. Jo. A mimo to je tady ještě kurz angličtiny, několik kazet. To já si takhle vždycky koupím kurz nějakého cizího jazyka. A mám hromadu kazet skoro zadarmo. To nikdo nechce, to je za pár korun a přitom to bývá buď to nepoužitý, nebo jednou přehraný. A bývají to celku seriózní kazety. Tehdy v 90. letech ty kazety bývaly kvalitní, když to byly takovýhle jenom ty ptákoviny všelijaký. 1984 copyright. To jsem nečekal, že to bude tak starý. To většinou bývá z 90. Není tam něco? Střední průmyslová škola strojírenská Vsetín. Tak už víme původ. Já bych chtěl vidět ještě, co je to za kazety, kdo to vyrobil, ale to tady není nikde. No, to si taky přehraju hudbou nějakou. Lekci angličtiny nepotřebuju. Já mám lekce angličtiny pokaždé, když vlezu někam do obchodu.
Tady je ještě originálka. Neznám. To je nějaká jugoška. Z 83. Jo, Marie in Jugoslavia. Si schválně pustíme. Rychloposuv funguje hezky. Asi nebude moja oblíbená kazeta. Ale zase je škoda to mazat něčím jiným. To někam zašantročíme. Tak. Nahráváme z mikrofonu. Takže máme na výběr dva mikrofony. Jeden zabudovaný. A jeden tady ten erektivní nahoře samozřejmě. To je takový zařízení pro nahrávání rozhovoru. Ten tázající mluví tady do tohohle a samozřejmě ten dotazovaný, ta celebrita, ta se strčí tady do dutiny ústní, tady ten mikrofon pěkný, kvalitní a hezky se to nahraje. Tak zvolíme si ruční nahrávání, začneme mikrofonem B. Mixování nepotřebujeme, to bych si ještě mohl namixovat do toho nějaký zvuk z externího zdroje, ale to teď dělat nebudu. Tady si můžu namixovat ještě oba dva mikrofony, to taky dělat nebudu. Nebo uvidíme. Pásek typu normál. A nahráváme. Zkouška nahrávání ze zabudovaného mikrofonu na radiomagnetofonu JVC RC525L 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Přepínám na mikrofon A. Nahráváme z mikrofonu externího. Pěkně, ať to mám pěkně u pusy a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tu kolmost hlavy jsem nenastavil, protože jsem zjistil, že tady není díra. Takže až to zase někdy rozeberu, tak to nastavím. Ale zdá se, že to je nastavený dobře. Konec. Pustím to na počítači. A je to.